úterý 21. října se ve staroměstské Sokolovně sešly mentálně postižené děti, aby si užili zábavné a sportovní odpoledne. Jsou to vlastně děti z Ústavu sociální péče z Medlovic, Kunovice, Uherský Brod, Velehrad. Vlastně Velehrad je takový hlavní organizátor, Ústav sociální péče pro mládež, je tady ústav pro dospělé. Celkem máme 120 dětí, ale vidím podle zájmu, že těch dětí bude asi víc. Akce podobného typu pořádají spřátelené ústavy asi jednou za rok a v jejich pořádání se pravidelně střídají. Bohužel Velehrad nemá možnosti nebo nemá takové prostory, aby jsme mohli udělat sportovní hry, takové kulturní a sportovní vyžití. Takže jsme to volili formou takové diskotéky, protože děti velice rádi tancují a baví se. Celým odpolednem provázeli a o zábavu se starali bratři Chabičovští. V nejrůznějších soutěžích děti vyhrávaly milé ceny a připraveno pro ně bylo také bohaté pohoštění. Zábava se nakonec protáhla až do pozdních odpoledních hodin.